Trackmania Nations Forever. Je hra na PC. Je to teda podle mě trošku novější hra, i když asi 20 let stará, tak to je už nová hra. Ale nebudete tomu věřit, já jsem ji nikdy v životě nehrál. Tak teď jsem na to zvědavej, jak mi to půjde. Já jsem to tady už spustil, zkoušel, chtělo to po mně vytvořit nějaký účet, ale to nějak nešlo. Tak jsem to dal, že budu hrát offline, což asi nebude taková zábava. Ale ještě se tady můžu podívat. Klaxon, hele. Jednotný nebo původní? Dáme původní. No to tam bylo asi. No dobrý. Vozidla. A proč si v profilu vybírám vozidla? Int. Iri. Irl. Je tady i český. Asi jo. Nějaký CZE, kdyby tam bylo někde, tak teď už tomu nevěřím, že tam bude slo. Co to je? Slo a SVK. A CZK tam není, jo, to tam musí být, když jsem si tam vybíral normálně, že jsem z Čech. On se musel někde přejet. Počkat. B. Civ? CZE, no, proto. No, nevím. Vyberu si spíš něco jiného. Asi vyberu Japonce, asi. Jupn. No, taky ošklivý. Už bylo hezčí tamto, teda. No, tak nebudu si to vybírat podle barev, teda podle názvu, ale podle barev. No, tohle vypadá líp. Co to je? Irokv. Nějaký Irák, ne? Zelený děs. Tohle. No to je ono. Iroquois. Vypadá jinak, ale taky hezky. I když to vypadá úplně stejně, že jo? No z boku to vypadá úplně jinak než ze zadu. A ze zadu to vypadalo ještě líp. Tak to si nechám. Bude zjít za Irák. Nalakovat, jo. Tedy jsem si vybral konečně barvu, tak to budu lakovat. Jak to vypadá? Ježíš. Fuj, to nechci. Co jsem to vyvedl? Úplně pokryt barvou, texturu, samolepky, ale počkat, já to chci ale zpátky. Zpět do předchozího menu, uložit, dříve uložený vzhled, tak dobrý. Vrátit poslední akci taky. Použít spray a šablony, jo. Já než se dostanu k tomu ježdění, tak to bude doba. Asi to musím nějak odlišit, než od těch ostatních Iráčanů. Nějakou samolepku, nebo co to je šablona. Něco zajímavějšího, tady nemáte hokejku, jo. Tak sem to dám. Aha. To je jako ono, jo. Co to má být? To je asi nějak tady měnit, tak ještě zpátky. Nebo počkat, dám to tam. A teď to mění? Ne. A proč tam mám takovou hnusnou barvu? Dejte mi tam nějakou třeba... Tohle. Proč tady to nemá žádný popisky? Odlesky. Odlesky, jo. Velikost, no. No, už je lepší. Tak, čekat. Tady si dám proužek, to nikdo nemá. Počkat, to si tam už dá rovnou proužek a ne tady tu hokejku. Jak je to velký? To je moc. Tohle? To je málo. To musím zmenšit. Musí být perfektní. Cože to je velikost, no? Tak, je nějaký průhledný. Co mi s tím vyvedli? Ježiši Maria. Tohle je hezký. Jo, aha, on je to takový stmívaný. Já už vím, proč je to tam dvakrát. Aha. Dobře, tak tohle. Tak. To nikdo nemá, tohleto. To bude pěkně strakatý, teda. Si to dám i dozadu. To bude moje poznávací znamení. Takhle se poznám všude. Tak. No jo, to je geniální. Tak. Samolepku bych si tam mohl dát taky nějakou ještě. Magnézium, jo. Nedostatek magnézia. Píte vodu nějakou. Spatřím kára.
Toggle. Tady toho moc nemají teda. Bych si tam možná mohl někde nějak nahrát nějakou vlastní. O hele, to by bylo zajímavý. Nevím, že to tady možná nebude. Vlastní nálepka. To asi nepůjde, no. My se zase báli, že tam budou lidi nahrávat, kdo ví co, že jo. Tak to tam radši nedají. I když tehdy se ještě nemuseli bát. Slyším nějaký divný zvuky. Co je tohle? Textura na model. Úplně pokryt. Takže jenom tohle. Tak nějakou nálepku si tam dám. A tady můžu nějaký text tam dát. Tak já si tam dám nějaký text. Umí to č. Zajímavý. Enter. A co? Vytvořit z vloženého textu motiv. Aha. Si dáme jinou barvu, třeba červenou. Počkat. Bych si mohl dát sem na křídlo. Moment. Cože to je? Průhlednost, to nechci. Velikost odlesky, ale... Já to mám na křivo. To se nějak musí dát rotovat, ne? Třeba se shift, no, proto. Okay. Ale zase, že bych celou dobu chtěl koukat na svoje jméno, to se mi nějaký nechce. Ale jo, proč ne? Jestli nějakou menší velikost, to je moc. Moc. No to, dobrý. Ta barva se mi nelíbí, si dal hezčí červenou, tak. Ježíš, zase se mi to roztočilo. Tak, přesně, to musí být na milimetr. Tak. No dobrý, tak jsem spokojený. A ještě tu nálepku jsem tam chtěl. To je už poslední věc, že bych přelepil tady tu vlajku něčím. Třeba tady nějaký SSák. Otočíme. Menšíme. Kontrolem můžu menšit. No, ono se to i dá ovládat. No, akorát, že... No jo, takhle já to překreju. Tak. Nějaký orel. To můžu nechat. No, teď jsem si změnil velikost, sakra. Tak. Musím na ten zálep psychicky připravit. Pořádně. Tak. Dobrý. A ještě tady. Tak. Ježiš, co to dělám? No, dobrý. Ještě tady bude někde, že jo? Tady napravo? Ne. Tady je Irkv. To už je v pohodě. Jo, tady je. Já jsem si to myslel. Už nemůžu jít blíž. Otočíme. Tak. A můžu jet. Teď si to smažu a bude. Uložit práci jako. Uložit práci. Soubor je jen pro čtení. Tak uložit jako. Nepojmenovaný. Moje. Jestli to nepůjde. A já jsem to tady dělal zbytečně všechno. No, vypadá, že to jde. Tak já můžu jít pryč. A tohle to je co? Výběr dalšího objektu. Zrcadlově na obě strany. Výběr dalšího objektu, jo. No, aha. Křídlo. Blatníky. A tak. Tak zpátky. Tak. Dobrý. Ne, můžu konečně jet, ne? Ten ovládání, to se dozvím snad. Ovládání. Tři stránky ovládání. Je. No to. Reset kamery. Přepnout display. Divácká kamera. Zpátky, statistika, nic. Počet restartu jeden, jo. Cože? Pokročilé,
Po spuštění automaticky připojit barva světelné stopy. Jeden hráč ptal se na soupeře v solu, klidně. No. Takže zpátky. Tak, hrát solo, online party, editory, profil. Takže jdeme solo. Pozice, ostatních všechna nula. Zvolte obtížnost. Bílá, zelená, ale že černá bude asi nejtěžší, tak já si dám bílou. A co je tohle? A01. A až A05. Co je tohle? Proč to nemůžu? Potřebujete bronzové medaile na předchozích pěti tratích. A tohle. Taky. To je všechno bronz. Aha, a když si dám těžší. Stříbrný. Zlatý. Zlatou medaili na předchozí trati. A tady. Na všech předešlých tratích, no se zbláznili. Takže začnu od začátku, no. Takže tohle. 1, 2, 3, změnit pohled. Restart, návrat, ovládání. To je jednoduchý. To mi stačí jenom šipky. Vyberte soupeře. 38, 25, dáme si toho nejhoršího. Nebo žádnýho. Dáme si nejhorší. K čemu to je? Dostanu za to něco. Ale ono jima vlastně jde projíždět, že jo? Takže on by mi tam neměl vadit. Ale třeba mi ukáže, kudy mám jet. No, stejně nedoženu vůbec. Tak uvidíme. Co to je? To tamhle je konec? Hm? To není v okruhu. A, soupeř jede. Aha, dobrý. Žiju. No, asi bych měl brzdit trošku taky občas. A tady se bude něco dít. Co to je? Ne, to už bude cíl teda? Konec se nehraje na kola? Nehraje. No, docela dobrý, ne? Vyhrál se té dvě medaile. Takže stříbrnou. Tady máme záznam. No, neměl vůbec šanci na mě. To bylo jednoduchý. No, tak nebudu se tady koukat, jak jsem jezdil. Přejete si vyzvat hráče zlatá medaile? 25, já jsem zajel 27. Překonal jsem stříbrnou. No, dobře. No a to? Nemám tady nějaký... Ne, turbo tady nemám, to tam nepsali v tom ovládání. Tak to jsem ztratil asi v tom, jak jsem brzdil. Možná se tady nemá vůbec brzdit, tady v tom prvním. No, vypadá, že ne. Teďka už to jenom prosvištím. A sakra, zeď! Fuj, ale mi to nevyšlo. 24. A proč je ta medaile šišatá? Neříkejte mi, že ta hra nepočítá se širokouhlým rozlišením, to je přece nesmysl. Je to šišatý. Překonal jsem zlatou medaili. Přejete si zahrát jinou trať? Ano. Ano, docela dobrý. Ale... Potřebuji bronzový. A teď tady nejsou ty návodní texty. Jak to? Co kdybych to nevěděl? Teď už mě to neporaděj. Ale tohle je nějaký bahno. To nechci. To budu jezdit formulí v bahně, jo. Stiskněte klávesu. Vyzvat soupeře. A když nevyzvu žádnýho, tak co? Tak to bude úplně stejný, podle mě. Jenom tam nebude jezdit. Tak zkusím žádnýho. A hele, zase to není okruh. Že by tady nebyly vůbec okruhy. Tohle už nebude tak lehký. Jsou uší cesty. A bude to asi klouzat. A tohle bude skok. Na který, když se blbě najede, tak to blbě skončí. Hele, to už je cíl. To jsem vyhrál i zlatou, ne? No jasně.
Počkat. Jak vylepšit? Co vylepšit? Ne, já jsem nechtěl vylepšit čas. To ne. Doufám, že mi to nesmazalo tu medaili. Konec chci. No dobra to. No takže nerozumím tomu, proč bych měl vyzývat toho soupeře teda. To asi jenom tak jako na efekt. Já si jenom zase žádnýho, aby mi tady mě neotravoval. Ježiš, co to je? Já jsem chtěl jet nahoru, pojedu tam. Nepojedu a pojedu spodem, to je škoda. To by bylo zajímavější tamhle to. Tak, zase asfaltka, to vypadá dobře. Teď jsem to moc zahnul na rovině a to už mám ztrátu určitě. Druhá zatáčka. A konec. Docela krátký. To jsou asi ty začátečnícky, jenom takhle krátký. A zlato. To tady. A proč se tady teďka objevuje tohleto? Asi protože jsem si nedal toho vyzvat ostatní hráče. Nechci, ježišmarja, co to je? Odeslat jako odkaz. Zaslat vaši jízdu jako soubor. Ne. Máme užít záznam, vylepšit, ne, vylepšit, už jsem vylepšený dost, ale teďka akrobatik, ajajaj. Co bych si tam dal, teda aspoň toho bronzáka, uvidíme, co to udělá, jestli náhodou něco, tady chybí silnice. To se mi nějak nelíbí. Ježiši, začínají první problémy. Oni tam nedají ani ceduly. Já se mám ještě vrátit. To jde znova čas, doufám. Počkám, teď to přeskočím. No tak to bylo zase málo. Tak musím furt naplnej. Trošku bych to mohl zatočit, jo, trošku tak. Teďka brzda. Co to bylo, sakra? A, tudy. A kdyby mi sem dali cedule, já bych se vůbec netlbil. To už je cíl? Aha, to bylo všechno. Jedna mi dojela, no to ne teda. No, teď to tady ukazuje tohleto. Chci vyzvat stříbrňáka. No tak to je v pohodě, jedna zatáčka. Tady jenom trošku nachytali, no. No, zlato, ne? Cože? Jenom stříbro. Jasně, 6.36. Nevím, co tam chce zkoušet na mě. Jo, on si najel už teď, sakra, to už jsem dělal blbě. No. No taky, dobře, dobře. Takhle tady zatočím, tak. Takhle. Tak. A nevyšlo mi to, sakra. Sáhl jsem rekordu, no, ale stejně nejsem první. Vylepšit. Teď to chci vylepšit, tak. Odsaď. Tak. Málo, to bylo málo, ale tímhle způsobem to půjde. Hele, nepředjel jsem ho ještě. Předjel? No jo. Zahrát jinou tráť, jasně. Tak. Nedáme tam nikoho. A je zase bahno. A tady aspoň je celá silnice. No, silnice to moc není, tak cesta, no. Aspoň to tak vypadá. To bylo blbý, no tak to není už zlato. Celkem obyčejná tráť. No, samozřejmě, ale já chci zlato. Zlepšit. Sakra, jsem se měl podívat, kolik tam chtěli za čas, abych to zajel. A já už tady mám svýho ducha, aha. Tak to uvidím. Proč jedu takhle blbě? Šmarja, ještě blbějš než blbě. No, jasně. Já porazím sám sebe,
ale v obráceně, než bych chtěl. Nebo on já porazil mě, no. Stačí tam nebourat, jo, tady se nebát a nemusím si tolik nadjíždět, no já už mám zlato v kapse, jasný. Tak. Tady jsem to nějak nevychytal, přidej, na to neumí šlápnout. Ach jo. Poslední zatáčce chyba. Zase jsem se nepodíval na čas, ale to je jedno. Prostě neudělat chybu v té poslední zatáčce, je to úplně v klidu. Tady nedělá blbosti, to byl ten zásadní problém na poprvý a na po všechny pokusy potom. No a potom ještě to tady vybrat, když se mi zase nepovedlo. No, jak to dopadlo? No, osobní rekord, takže prd. Kde je ten čas? Kolik chtěj? Jak to, že to tady nevidím? Nejlepší čas? No mě nezajímá, to je můj, já potřebuju jejich. Co to bylo? Tady jsou nějaký volby. Vyzvat, tak to já, ne. Já jsem chtěl vyzvat toho zlatýho. Jak ho tady odsaď vyzvu, vylepšit? Já ho nevyzvu už, asi. 18.37 a to je můj rekord, nebo ten, který mám překonat. Okay. Jo, aha, to jsem už já teď, ten novější já. No, to je blbý. Hele, předjel jsem se. No, hotovo. Caviky tady. Tak, teď se mi bude vřeli nový. Jak to vypadá tady? Teď už to nebude jako sranda. Ale to jsou zajímavý tratě, každá úplně jiná. Já zkusím nějakou těžší. Abych to vůbec nedujel. Počkat, zkusíme, tuhle neskusíme. Zkusíme jenom tak preventivně. Jak to vypadá tady dál? O, co to je za kýbl? A je, to bude nějaký... A tohle to, co to sakra je? Jo, to je jenom prostředí, já myslím, že se tudy bude jezdit. Tady se asi bude jezdit dole. No, tak kýbl si tam... Dáme si tohleto. Race. Tak to budou. A tady taky race. Tak tam už budou určitě v okruhy. No jen tak na zkoušku. Já bych radši pokračoval tam na začátku. Nikoho si tam nechci dávat, anebo bronzáka. Aha. Zajímavý kreace s tou silnicí. Jste mě to. Tamhle vidím cestu doleva. Už mi tam dali značku, ano, tak se mi to líbí, že to tady napravili. Se tyhle ty šipky to mě zrychlí, nebo ne? Vypadá, že ne. Co to je? Já jsem neviděl, kudy se tam má jet. Nějaký zúžený úplně, no. Tak se mi zase značky nedali. A tady je místa. Taková prostorová cesta. Já jsem musel dokonce dát nohu z plynu. A pak tady je takovou uličku. Doleva, šipka doleva. Tady jsem nemusel ubírat a zbytečně jsem ubral. Tak tady už ubírat nebudu. Ale blbě jsem si nadjel sakra, dokonce jsem i přibrzdil. No. Což je 5 kol, jo. Aha, no, tak tady už to bude horší. Ale zase na druhou stranu mám šanci ještě tu chybu napravit. No, napravuju chybu. Protože tady toho aspoň bronzáka potřebuju porazit. Tak, tady jsem zase sundal nohu z plynu. Ježi, co to je? Kdo to sem dal? Přidej se, mu to vůbec nejede. Když se to nedostane do otáček, tak to nejede. A teďka tady nemám zrcátko. Určitě je tady nějaký pohled dozadu, ale to radši nebudu hledat, nebo to dopadne špatně. Počkat, tam byly ještě ty 3 pohledy. No, a to taky nechci teďka zkoušet. Ale když mě to teďka napadlo, tak já to vlastně zkoušet chci, ale... Radši na to rychle zapomenu. Furt slyším, jako bych ho slyšel za sebou. No, tak teď se podíváme, no. Ne, nebyl to on. Ani mapa tady není vidět, že bych ho viděl na té mapě, jestli už mi
jestli už mě dojíždí nebo ne. Ne. No tak teď už mě dojede, to je jasný. Nedojelo. Opravdu nějaký špatný. No, jsem tady čekal úplný mistry. I když je to bronz, ale je to těžší obtížnost. Vlastně nejtěžší, co zatím jde. A možná to nebude tak strašný. Čtvrtý z pěti kol. Sakra, ono to nejde do toho kopce ani. Když potřeba lepší nějak motor, ale to tady asi nejde. Tady mají všichni všechno stejný. Což je zase na druhou stranu dobrý. Že nemůže nikdo čítovat. Že mají všichni stejné podmínky. No, teď jsem se sem trefil krásně, tak se mi to líbí. Dokonce už začínám používat i brzdu. Ale je to zase o naučení té tratě, aby člověk věděl, kde má jenom ubrat a kde má přibrzdit. A kde se má otočit na střechu. Poslední kolo samozřejmě, no, tak to mě ještě předjede. No, teď bych potřeboval vidět tu mapu, kde on na té mapě je, abych mohl být v klidu, že ještě půl kola za mnou. A nebo se, abych se začal bát. I když vlastně na druhou stranu je to úplně jedno. Ne, není to jedno. Protože teďka musím jít jako tak jako riskantně, protože se bojím, že mě každou chvíli předjede. Když to kdyby byl někde v půlce, to bych mohl jít bezpečně jít. Tak kdy on dojede? Jedna mi dojela. Dojede nebo on už nedojede? Abych to viděl. Tohle radši vidět nechci. Ne, nechci. Nechci vyzvat nikoho, chci zpátky. No takže tohle, tak tohle byl taky okruh. Endurance, to bude nějaká výdrž, jako hodně kol, jo. Tak třeba tohle bylo nějaký extra dlouhý, než ty ostatní potom. No nic, já se vrátím tam, kde jsem byl. Protože tady jsem se dostal do něčeho zajímavého. Tady jsou nějaký překážky. Vyzveme, nevím k čemu tohle to je, asi jen tak na efekt, no, tak zlaťáka. Máme tady bazén. Překážky, to se budu muset trefat mezi ty špůlky. To bude překážet. Já jsem to přeskočil nějak moc vysoko. Ajajaj, tohle nebude dobrý. Ale on mi to vyšlo. Ale on mě předjel. No, tak tady se budu muset správně trefovat. Ježiš, já jsem se mu chtěl vyhnout, to přece nemusím dělat. A to je všechno kvůli tomu, že jsem se mu chtěl vyhnout. No, jsem dokonce mohl i vyhrát možná. No, tady byl cíl. No, tak to ne. Za to jsem nemohl. No, jedna medaile. Vylepšit, ale já nechci už, aby tam jel. Kdyby tam nejel, tak se to nestalo, no. Ale už tam jede jenom můj duch. Asi. Ježišmarja, už tam je. No, tak hezky mi to předtím šlo. Tohle už nemůžu dojet. Znova. No, večkat. Escape. Vybrat soupeře. Nechci. Počkat, backspace. Jo. Ale to tam bude furt on. Tam budu já i on. No hej, nic, musím to nějak přežít. Já bych to musel nějak zase znova spustit. Mě to skáče blbě, ale jo, jedu. To o tom najetí správným, rovným. Tohle není moc dobrý najetí, co to je? Já si ho musím vypnout. Dejte ho pryč. Konec. Znova. Nikoho tam nechci. Tak. Jedem. No,
Předtím mi to na začátku šlo mnohem hůř a přitom jsem měl šanci na výhru. Jak jsem to vybral, nevím. No, teďka jsem to vybral pěkně. Že se stane zrada někde tady. No i to říkám, hezký zápluj pryč do bazénu. No taky. Kolikrát, když člověk jede blbějš, no, nový rekord, no. Tak ale toho víc potom vybere, protože jede pomalejš. No. A někdy, jako tady, jak to bylo vidět, když jede moc dobře, tak potom to přestane vybírat. Lepšit. Já sice nemusím jet na tu zlatou, a můžu jít klidně dál. Asi jo, asi se... Ještě tohle dojedu na zlatou a pak už se nebudu snažit, abych odjel víc závodů. Protože opakovat tady 300krát jeden závod, jenom abych měl zlato, který vlastně zatím nepotřebuji. To bych musel chtít jet ty poslední nejtěžší tratě, že jo? Protože tam bych potřeboval všechny zlatý. Kdyby mě to tam pustilo. Mě to tady rozhodí samo. Jeď, dobře. No a proto. Tak. Pusťte mě pryč. Tak. Máme race. A tady to bylo taky race, no, tak to není okruh. Endurance, uvidíme. A což je tady chtějí bronzový, aspoň, no. No, tak to je v pohodě. Nechci tam nikoho, nebo mě to zase zkazí. To jsou nějaký haly. Musel bych ty jiný pohledy. Ale až. Tomuhle říkají závodní trasády, to jsou nějaký haly, opravdu. Já nevidím do zatáček ani. A tam jsem viděl šipku. To je teda opravdu zajímavá trať tohleto. A tady je už cíl. To si děláš srandu. Kolik chtělo na zlato? Asi moc. Tak to by mi stejně asi nepomohlo. Oni tak tahle trakce mi teda nelíbí. Dáme si konec. Ale zajímalo by mě... Moment. Zlatá 30,97. A já tam mám kolik? 35, cože? 5 sekund. No, tak tady se trápit nebudu. Já si půjdu hezky dál. Endurance, tak teď jsem zvědavý. Tam jsou nějaký pravouhlý zatáčky. 3 kola, no jo, já to věděl. Endurance je na hodně kol. To je prostě ta výdrž. Uvidíme, co jsem to tam viděl za šílenosti, jestli to projedu. Hezky jsem to střihnul. Tady jsem trošku ubral, co se nebezpečí, no, hezký, no. Ježiš. Aha. Jestli tohle je ono, tak to asi není tak strašný. No, no to vypadalo, že to bude hodně hubená cesta, ale je docela široká. Je to v pohodě, pokud člověk zatáčí na správnou stranu. Ne. No, ale spin 180, to mám nějaký bonus. Asi ne. Takže to je třetí kolo už jedu. Tak rychle uběhlo, před chvíli jsem tam měl tebe druhý. Ani nevím, kde je starta cíl. To si pamatuju. Dobrý. No, aspoň bronzovou. Vylepšovat nebudeme. Ale tady by to šlo asi líp než tady. Co pak bude tohle? To je zase nějaký vnitřek.
A tamhle se bude skákat. A zase to vypadá, že je to dost hubený. A asi i bude, jak tak na to koukám, no. Je to nějaký hubenější. Jsi chtěl ty pohledy, sakra. Volnoběh. Co má být? Je volnoběh. Takže mi to nejede teďka. Už mi to jede. Doprava. No, počkat, tam je voda, ale jo, až tady. Stejně do vody. To byla zajímavá trať, tu si dám ještě jednou. Ale tentokrát si změním pohled. Aha, tenhle a na vlastní oči. Zkusím tenhle vysoký. Ten by asi byl lepší tady, protože já jsem moc dopředu neviděl předtím. A když jsem teďka trošku víc volnoběh z výšky, tak by to asi mohlo být lepší. Jo, a tady už mi to asi chytlo. Tak takhle to lepší nebude teda. To už nemusím jet, ještě jednou. A ta formule je pěkná. Tak hezky se leskne. Volnoběh. Už mi to chytlo. Furt jsem před svým duchem. No, tady musím... Tak, tady to klouže. Tak, a utopen. Stříbro a dokonce zlato? Tak, tady mám nějakou akrobaci. To je zajímavý, co to je. Mě to nikam nevede. Uvidíme. Sakra, my to uvidíme hned teď. Já musím propadnout tu díru, aha. Ale takhle asi ne. Asi nebylo úplně v plánu. Tak musím... Asi jsem byl moc rychlej. No, to je problém, jsem moc dobrý, no. Teď pustím už plyn, to bylo málo zase. Nebo nebylo? Co je? No proto. No aspoň stříbro. Tak to bych mohl dát zlato, ne? Když je takhle krátký. Ne, já jsem nechtěl dát konec. Ne, ale jak to proskočit nějak jako normálně? To nevím. Zatím mě to napadá jenom tak nějak na náhodu. To musím mít správnou rychlost, abych tam zaplul krstu díru úplně plynule krásně. A ne tam takhle si ten nějak vysekávat. Mám tady rychlost. 260, to bylo málo. To nemůžu koukat na rychlost. Ale. A to je taky na prd. To spíš si to odměřím od toho, odkud pustím plyn od poslední žlutý šipky. To bylo moc, takže za šipkou. I když, hele, já jsem ve vzduchu zmáčk šipku. Ono se to přestalo točit. Bych to mohl ovládat i ve vzduchu. Protože nemám ještě zlato, sakra. Co si to dovolujou? Tak ještě dál. Za žlutou šipku. Furt málo. Tak ještě dál musím. Je, jsem tam přepnul. V půlce toho skokánku. Jo, to bylo přesně ono. A teď musí být zlatá, jak už nevím, jak rychle to udělat. A jasně. Tak to bylo dobrý. Race, speed. Ta akrobacie byla nejlepší. Zkusíme teda další racy. Nějaký skákací hrady.
abajo. Kouže na tom bahně, to nejsem zvyklý. No, jsem zbytečně pustil plyn, to jsem asi dělat neměl. Aha, ono mě to opravdu rozjíždí. Ale dojel jsem do cíle, sice mimo tráť, ale dojel. Oni mi to nezapočítali. No. No, podvod. Já se nadržuju všem, který jezdí po cestě. Ne, nelítej tak ve vzduchu křivě. No, konečně normální cesta. Budu někde ty šipky. Tady. No, by mohlo být. Už jsem se trošku bál. Tak co, zlato? No, proto. No, potom tady máme další rychlost. Ne, další. Rychlost. Tady to bude asi hodně rychlý. A zase tady jsou takovýhle ty bloky. To nevím. Tam není vidět do dálky potom. No, tady mě to hnedka rozjede. Aj ne, už je to tady. Nic nevidím. Ale jedu na plný pecky. Čtyři cíle. Tak tady se to nedalo moc zkazit, ne? No, zlato. To jde rychle. Až potom se to někde zadrhne, to je jasný. Pusťte mě na to, je to nějak vysoko nad zemí. Ale s těma ostatníma hráčima teda, kdybych hrál, jestli tam teda ještě nějaký jsou, tak to je vlastně stejně jedno. Protože i když já s nima nemůžu kolidovat, to vlastně se tam nemůže nic jiného dít, než že soupeříme o lepší skóre, takže je to vlastně úplně stejný jako tohle. Nebo lepší čas, teda. To je vůbec nějaký skóre. Vlastně ne. Jsem tam blbě skočil, jsem se přidřel. Tady mě to rozjede do cíle. Už jsem viděl cíl červený, tak. No a teďka to nebude gold. To ne, to bych si ani sám nedal, no, je to jasný. Ale nevadí. Tohle by taky šlo vylepšit, ale dáme další race. Zase bahínko. A je skokánek. Mám nutnost. Na to najíždět rovně. Zatáčky klouže. No, teď jsem se zpomalil, tak to zlato už nebude, kdyby náhodou se zadařilo. Ale už je tady zase beton. No, krátký docela. Že bych si tu dal ještě jednou. Tady cítím zlato. Ještě jednou. Cítím snadný zlato. To nás sakra. Tak tady za to jsem nemohl. Já jsem vůbec nic neudělal a ono mě to zpomalilo. Aha, tak jsem to projel líp než předtím. A už jsem lepší. Ale to asi na zlato ještě nebude, jo. Že mě to tam na začátku nespomalilo. Úplně nespravedlivě, tak ještě jednou. Tak už bych to na zlato viděl. Sice nevím, kolik na něj mám nahrát. Asi bych měl jezdit prostředkem, tam to možná bude jezdit nejrychlejší, než po těch krajích. Ale nevím, jestli je to takhle až vymakaný. Teď jsem trošku upustil plyn, ale myslím, že díky tomu jsem nabral lepší rychlost. Tak teď nevím, to taky asi nevypadá. No zlato. Jo, vypadá. Tak a máme tady poslední. Poslední z bílejch. Jak dlouho se to nahrává? To se jenom asi nějak přizaseklo. Vypadá spíš jak nějaký skatepark než Formula Park.
Baňko. Vemu rovně. Tak, normální cesta. Koutkem oka koukám, jestli je tam počítadlo kol, vypadá to, že není, ale radši se tam celým okem koukat nebudu. Vlastně, tady hráli na to, že mě pořádně rozjedou, já to neudržím v rovině. Zlato. Tak, co se stane teď, dostanu něco, jo? Já něco chci? Sice jsem to nedojel všechno na zlato. Tady bych měl mít nějakou odměnu. Když dojedete všechno na zlato, tak nejenom, že potom, když to dojedu všude, takže se bude vře černá. Ale že dostanu, já nevím, nějaký odznak třeba. Pak bych se snažil to ještě tady dojíždět. A teďka jediná motivace to dojíždět na zlato je to, aby se odemkla černá. A já chci zkusit tady ten kýbl. Zkusíme kýbl. Co je? Proč mi změnili pohled? To já nechci. Yeah. Ježiši Maria. Co mi to vyvedli? Proč mi to vyvedli? To je jako povinný, jo. Asi jo. Yeah, jsem z toho tak vyjevený, že nevím. Musím je tak, jak jsem jel původně takhle. Tady si nadjet. Tudy. Tak, to trošku, já nevím, kvůli asi tak. Trošku bych mohl přibrzdit. Yeah, já to nevytočil. A sakra. Tak, tady ten začátek už umím. Ano. Když nemám rychlost, tak mám smůlu. Stačilo doříct, že už to umím. A už jsem tam nedojel. Zajímavý zákon teda. Tak. Počkat, přibrzdit? Je, mě to nejede, já jsem přibrzdil moc. Sakra. Člověk se dotkne trošku brzdy a to hned poslouchá hrozně. Jsem to trefil dobře. Nebrzdil jsem vůbec. Tak bych potřeboval tak. Asi furt plnej plyn. Ne, tady jsem minule taky vyjel. To vypadá tak nevinně. To bych měl vybrat. Tak, takhle. Přibrzdil jsem tentokrát. A bude... Stálo se mi to osudným samozřejmě, tak tady nevím teda. Tady nesmím brzdit, asi musím jenom pustit plyn, anebo to prostě dobře vybrat. Zkusím jenom pustit plyn. Protože ono to vypadá, že jinak mě to vyflusne tady nahoře. Ne. Nemusím brzdit vůbec. Teď jsem vůbec nebrzdil, stejně jsem se vysekal. Tak nic nebude. Žádný brzdy. Až potom. To je určitě jenom dvě zatáčky a pak je konec. A nejsem schopný se tam dostat. Ježiš. Maria, tak... Tam se jenom tak trošku zahák tím jedním kolem, no, se stává. Tak. No, tak. Tak ono to nebude zase tak lehký, teda tohleto. Ten kýbl. Tady jsem asi skončil nějak. Ale ne, teď. Nemůže být tak těžký. No, tak já už nedojedu ani na první rampu. Čím dál tím víc zajímá, jak je to dlouhá ta trať, protože podle mě vůbec. Tam, kam jsem dojel, tam už bude cíl. Jak jsem to dělal? Normálně jedu. Tady vyjedu. Tady to vytočím. A tady už to potom nevytočím, to je ten problém. No a tady... No já se bojím, že když uberu, tak že to zase nevyjedu. I to vypadalo, že tam vůbec ani nedojedu. Já jsem to přejel. Dobře, to je úplně jednoduchý, jenom stačí přijít jak pořádně na to. Takhle, tady, to vytočím, tak,
že ono to začne kloutat přibrzdím tak. A protože já tam jedu tak blbě na té první zatáčce, protože ono mi to začne klouzat. To ne, že bych jel tak blbě. Mi začne ustřelovat. Tady jedu. To sedí. No teď ne teda. A potom jedu smykem po té zdi. A proto je takový těžký. No a tam dál je zase problém, že nemám rychlost, ale přesto přejedu nahoru. Tak. Teď se mi to povedlo celkem hezky. Teď musím brzdit. No, to říkám, jsem brzdil moc, no. Ne, tohle musím dojet teda, protože minimálně chci vidět, jestli tam bude ještě 300 zatáček, tak toho nedojedu nikdy, ale myslím si, že tam bude hned konec už. Jo, teď já jsem smykem nejel. A teď nebudu mít rychlost, tamhle cíl. Aspoň do cíla i bez medaile. Jsem tam doploužil, uf. Aspoň jednu medaili. No tak tady bylo nejhorší to, že já jsem ztratil. Schválně si to bude vidět. No, já to nechci, dejte mi to pryč. No tak tam bude smenu, no. Jedu. Já tady jsem jel bez smyku, ku podivu. A tady. No, a už jsem neměl sílu, jsem se tam držel jak moucha. Sjížděl jsem dolů. No. Počkej, vrátíme se do mých vod, to je tady. Tady něco. Nějaký race. Ale bahno ne. I když zase na druhou stranu to bahno jak klouže, tak ono to taky jako se dá dobře vybírat. Takovým trošku jiným stylem. Mám tam ten svůj pohled. Nemám, samozřejmě, že ne. Teď je tam. Oh. A to už je moc, to už je moc. A ještě to vyšlo. No, jsem si myslel, že aspoň to stříbro tam bude. A docela to rychle jde od ruky. Aspoň nějaká medaile, no ale potom, až budu muset všechny udělat na zlato, tak to už od ruky nepůjde. A to je škoda, že nejezdím tady po těch věcech, že jezdím jenom po normální cestě. Bych radši jezdil po těch věcech. Je to jenom design kolem tratě. Ojeje. Mám radši tratě, kde musím jet furt naplno. Než tady házet brzdu, potom musím házet tu brzdu tak správně, no to nebylo dobrý, abych to podal co nejrychlejší, no, což je blbě. Když to člověk udělá blbě a všechno ostatní dobře. No tak tohle je těžší trať teda. Tak tady nebudu mít žádnou medaili, to teda ne. Ale, jak to je to možný, když jsem měl tak úplně strašně. Já si myslel, že si nezasloužím ani bronzovou a oni mi ji dali. Tak dobrý, no. Se nezlobím. Tak se podíváme tady zase na kaktusy. Zase mě posílají skrz naproti zdi, hned na začátku. Bahínko, to nebylo dobrý. Tak to už zase nebude medaile. Ale projedu si to aspoň, abych viděl, co mě tady čeká. Až pojedu druhý pokus. Aha, tak si to ani neprojedu, jak tak koukám. Dáme to rovnou znova. No, jak je to hrbolatý, tak je to na prd. No, nesedí, jak to má sedět. Jsem trošku i přibrzdil. Aha, stejný problém. Tak teďka jenom já se zkusím, jako co tam s tím mám dělat, jak tam mám najet. Takhle. Takže teď jsem jel pomalu, teď je to jednoduchý, no, teď mi to zase zrychlí. A
cíl. Tam poslali do stánku. Hele, no, dobrý. Tak já se nezlobím, tohle nebyla moc dobrá trať teda. Akrobatik, tady bude zase něco. Hned mě rozjedou, no já už to vidím. A je, už zase tohleto. Zase mi přepnou pohled. Ale to vypadá jednoduše. Protože jsem byl už vytrénovaný z té těžké obtížnosti, že jo. Tak jsem to dal raz, dva. A rovnou na zlato, no. To je ta zkušenost. No, tak teď máme závod. Co mi to sem dali na začátek? Zatáčku a díru. Já jsem to tam hned narval, takže zlato nikde, i kdyby náhodou mělo být. Co to je? Aha. Tohle už nebylo dobrý, znova. Tak tady to nenarvat, dobrý. To se povedlo, takže... Teď už jenom ten zbytek. Zatím to vypadá... To celá dobře, tohle nebylo úplně čistý. Zase ten sloup v prostřed. Kdo to tam dává? To je nový skok, tady jsem měl asi skočit až úplně sem dolů, abych měl zlato, že jo? No jo, určitě jo. Cože vy chcete? Stříbrný v předchozích pěti tratích, takže tady všude stříbrný. Je tady ty dvě. A to jinak si už pořádně, asi můžu zahrát ještě tyhle. Ale já to teda zkusím. Jestli mi to tam odemkne zase něco zajímavého, anebo jestli je to úplně jedno. A i když tady mám nějaký cíl, tak to zkusím aspoň. Aspoň na tu stříbrnou, což by neměl být problém úplně. Tak tohle nebylo dobrý. Ale tady jsem někde udělal nějaký chyby zásadní, že jsem si myslel, že nebudu mít žádnou medaili. Jo, třeba tohle. Takže to by mělo být v klidu. Tak. Je to. A co? Aspoň to stříbro. Tak, ještě to druhý tady. A odemknou se další. Já tohle to, tam bude horší, jo. To úplně nevím, ale jo. To tak vypadá, jako že je to tak strašně těžký, protože jsem sám před sebou. No takový kus. Jsem držel furt plyn. To prčit, jsem myslel, že to vytočím. Jsem trošku pouštěl plyn. To nezabralo. Ale mohlo by to jít, ne? Ta stříbrná, to bych si zasloužil, si myslím. No, asi říkám. Tak, odemkli se nový. Máme tady nějaký akrobatik. Ten si dáme jako první. Vypadá to nějak dost šíleně zeleně, teda tohleto. Tak uvidíme. Se mi to zase bude přepínat pohledy. Ježíš, co to je? Nějaký střechy. Jak to mám asi? Musím zpomalit hodně. Nebo že bych to vzal nějak takhle, ale nechci zpomalovat. Tak. No tak jsem úplně zastavil, když nechci zpomalovat. To je jaký řešení. No teď mi ještě rozjedou. Ale to je zajímavý. To si dám ještě. Tam hodím zlato určitě. I když nevím, ono to přejíždění toho vršku je takový ošidný. Tak to asi nebude úplně jednoduchý. Hmm.
Tak to nevím teda. Začátek se tam musí nějak vychytat, ještě jednou to nějak zkusím, ale myslím, že to asi nevyřeším. Takhle bych takhle zpomalil. Teď už jel normálně. Říkám normálně. Víc jsem měl náskok takový hezký do prčic. No. Tak ještě jednou. Tak tady vyjedu, takhle zpomalím. Možná se nemusel ani zpomalovat. Tak. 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 No, docela dobrý. Stříbro. Tak se mi to líbí. No a teď se podíváme na všechny teda. Od začátku hezky. Nějaký speed. Zas mi tady nedali silnici. Šetřej a takhle to dopadá. Jeee, sakra. Byla menší chyba, no, se vloudila. Se stává. No, co je mi hodutý zdi? No jo. Ty tam hodutý zdi asi. To je trať, kde se musí jezdit do zdí. No, já jsem trošku naboural. Au, co stane? Takže do jedný. Jedna zeď. Druhá zeď. Ale rovnějš. Tak, teď už je trošku bezpečno. Ježiši, další. No, tak tam se netrefím. Ale ne, tak hezky mi to šlo, ještě znova. Tak tady je to hodně na přesnost toho, abych se trefil na ty skokánky. A hlavně hned i po dopadu. Mám trošku nakřivo, tak, je to dobrý. Tady bude někde zrada. Tady musím, to bylo blbě, musím namířit, abych se trefil do obou. Hele, dobrý. To je? Co to je? Tam na zpátečku tam dojedu. Aha, tamhle je cesta. Vůbec nebylo vidět, že je tam nějaká cesta. No tak to nebude ani no, na bronz možná. Oh, bronz. No, zajímavá trať. Tak tady máme race. Takže nějaký závod. Tady mě to někam vystřelí. Asi tamhle. To říkají závod, jo. Kdyby se měli dát taky silnici aspoň. No a nic nevidím, zase mám nějaký divný pohled. Aha. Ještě není konec. Mám dobrý pohled, co si stěžu. No. Mi připadal nějaký placatej. Ale, a dokonce stříbro. No, co mi to líbí. Potom tady máme zase výdrž, no, tak to bude na několik kol. Tak předtím to bylo na 3, tak teď to bude na 4 určitě. Na 5. To jsem nečekal. Tak to bude asi kratší, ale. Když tam možná mohl dát toho zlatýho, mi tam sice bude překážet. To kvůli němu zase zkazí. Aspoň bych věděl, jak jsem na tom v průběhu hry. Warning. To bylo těsný. O, já jsem byl moc dobrý, no, takže jsem to nevybral. Moc rychleji spíš. Co to zase dělám? Nová. To nevím teda. Jsem se tady vysekal takhle fatálně hned na začátku. A to mám jet 5 kol. 8 kol, kde na to chodím. 5 kol, stačí. Danger, takže já tady trošku přibrzdím. Ale to podle mě nemá být úplně strategie, abych tady brzdil, spíš abych si dobře najel a pak to díky tomu vytočil. Což nevím, jestli mám teda riskovat, zkoušet tady. Ale teď jsem jenom pustil plyn chvíli, tak to šlo.
Musel jsem brzdit úplně. No, to chce znát tu tráť. Ona je sice kraťonká, takže se dá strašně lehce naučit, ale i tak, když to člověk ještě nezná, tak neví kam, kdy, kam přesně a co. Pak je to fatální. Třeba tady jsem měl skočit doleva, abych tady nejezdil takovým šíleným obloukem. Tady jsem měl skočit rovně, jinak to tady vždycky narvu do zdi. Čtvrtý kolo. Tady vždycky pouštím, jenom na chvilku. Ano, to už mám vychytaný, teď jsem to hodil dobře. Tady rovně, ono to totiž zkresluje, ono to vypadá jako, že mám skákat doprava. V posledním kole samozřejmě, dělám něco úplně originálního. Tak jestli jsem měl šanci na zlato, tak teď už ne. Ještě, že tady byl cíl. To už bych nevybral. Tak aspoň stříbro, no. A tady máme ještě B10 speed, jo. Tak to jsem teda zvědavej. Zelený. Zase jsem si tam dal, já už si vypínám furt, já si tam chci dávat teďka toho goldiáka. Ne. Mě to nezatočilo, protože jsem nezmáčk. Tak znova. Pořádně to rozjet. Tak, to bylo lepší. Ježišmarja, nevidím kam jedu. Je trošku nepřehledný. Hlavně rovně na těch skokáncích. To nebylo dobrý. To už asi nevyberu. No, tak to tak. Když jsem takhle úplně to zkazil a napojit se uprostřed závodu, to už není šance. Možná na bronz, no, ale na nic jiného. Ježíš, já myslel, že už je tam cíl. No, mě to rozjelo. Tamhle je cíl. Osobní rekord, no, to je vždycky taková cena útěchy, počkat. Ne, nic nebude. Já si to chci dát tak. Teď si tam chci dát toho zlaťáka. Počkat, zlaťáka. Bronzáka si dám aspoň, když už ani na něj nemám. To by mi ujel ten zlatej a bylo by to jako, kdybych ho tam vůbec nedal. Sakra. No, je to takový nepřehlednější. No, jsem horší, než jsem byl. A o takovej kus. To nevypadá moc nadějně teda. Ale tady jsem vylít. Ano, přesně takhle, akorát, že já jsem minule vylít hůř, takže jsem teďka lepší. To by mohlo vyjít na tu bronzovku. Co vy na to? Dokonce na stříbro. Tak. Dobrý. Překonal jste stříbrná medaile. Nechci. Konec. A cože to chce? Stříbrný na všech, na předchozích pěti. Takže ještě tuhle. Dobře. Dáme si tam stříbrňáka. Abych to viděl. Jemu to jede rychlejš. Jo, to je tohle. Sakra. Nějak mi to bere zatáčku. Ale žiju. Dokonce jsem mu předjel. Ne, tak hezky mi to šlo. Proč jedu hlavou? Já potřebuji jet po kolech, ale tohle ne. No a jak bych to měl vyhraný.
se tam, jsem to udělal trošku blbě, to se tam asi neprocpu. Já se moc otáčím na začátku, mě to potom zpomaluje. Chci tam procpu, to chci právě jenom takhle lehce. Abych nemusel potom po dopadu moc zotáčet. Teď jsem nebrzdil, ale jsem na plný kotel furt. Jak oni to tady vybírají? No, jeď. No. Stříbro, to takový výkon. Nechci, dobrý. A odemčeno. A máme tady zase nějaký kýbl na placato tentokrát. Tam jdu hned. Ale to nebyl akrobat. Divný. Máme tam třeba stříbrňáka. Zase proti zdi start. A je, sebrali mi kameru. Asi mám jet sem, že jo? Já si to myslel. Šipka doleva, takže mám jet asi sem. Asi bych měl ubrát. A nevybral jsem to stejně. Teď mi dali dvě zdi přede mě. Šmara, co to tady dělaj? Ne. Já jsem se zpomalil. Tak hezky mi to šlo. Takže tady mě to rozjede. Tak. Tady to nevytočím, takže trošku přibrzdím, dobrý. Zatím perfekt. Zatím jedu na zlato. Teď už asi nevím. Ještě jo, ještě by to snad šlo. Možná. Nevím. Neřekl bych, že ne. Dvakrát jsem naboural. Sice malinko, ale nechci zlaťáka. Co tady máme? Tady nemáme to, akrobaci, to je škoda, ale tohle vypadá akrobaticky dost, i když je to race. Dáme si tam stříbrňáka. Nějak líp odstartoval, au, a je to aj. Ale třeba je to delší trať a on ještě někde ztratí. Nevypadá to. A bahínko. A velký bahínko. Ježišmarja, co se kudy kam? Asi sem. Tam byl kousek cesty a nic. Zase jsem se netrefil do cíle. No, to bych byl stejně na tom špatně. Musím znova. Proč takhle blbě zatáčím? Zase je přede mnou. Ne, znova to nejde takhle. Jenom lehce tady to střihnout. Tak, teď je to perfektní. No, co jsem to vytočil, ale za cenu ubrání plynu. To je trošku nakřivo. Ne, do prčic. To musím znova stříhnout přesně, úplně podle pravítka. Zase jsem ubral plyn a vůbec jsem nemusel, ale tentokrát. Jsem to měl tak dobře najetý. Ale jsem furt před ním. Takže stříbro zatím ohroženo není. Teď už je. Já jsem byl nějaký pomalej, musím to neprolít. Ten kousek, vybahnitej bazén, mě to tady akorát rozhodí, au, no, znova. Tak zase podle pravítka, stříhnout to tady pravým kolem, těsně. Točit, nebrzdit, tak poprvé jsem ani nepustil plyn. No, tak teď jsem to zhnojil tady teda. A tak hezky rovně teďka jedu, poprvé jedu rovně, no.
tady žím, hezky. Mám rychlost, tak ty tady do bahnitýho bazénku. Au! Kdo sem staví takový kraviny? Znova. Nafukovací kaktusy, to bych chtěl projet jak nůž másle. Plnej kotel, moc brzo, zkažený všechno znova. Tady musím přesně, pravý kolo přesně, tak, to vidím už na dálku. Teďka plnej kotel. Aha, dobrý. A tady rovně, to nebylo moc rovně, ale furt aspoň doprostřed silnice, takže dobrý. Tady rovně bych potřeboval, tak. Ale teď to bude horší, tady ty bahna. Zase ty blbý kaktusy. Tady bazének s bahnem. No tady budu muset zatočit, jsme dokonce použili brzdu. Taková potupa. No aspoň, že stříbro na tu námahu. To je další race tady. Zatáčka. Tady na tom hřišti to strašně blbě zatáčí, ještě hůř snad než na tom bahně. Nebo zatáčí, klouže to. Hele, co on tam vyvádí? Já myslel, že on to má nějak nacvičený, že nedělá takovýhle blbosti. Nevím vůbec, kam mám jet. No, tenhle design není moc nápaditej, teda holý zdi. Takovej umím. Co jsem ubrat a ještě jednou a stejně jsem naboural. Jau! Kdo tady dá takový blbý brány divný? No, ještě mi to nejede. A tady bude hned cíl, že jo? To je jasný. Nebude. Se divím teda. Až tady. Že jsem skoro dojel. Stříbro. Teda zlato, teda bronz, já už ani neumím barvy. Dáme si tady speeda, a pak bude bahno. A dobrý je, že se to nahrává takhle ultra rychle. Ta formule se mi líbí, ta má pěknou grafiku. Neřekl bych, že je to tím, jak jsem to nabarvil, to zase ne, ale že je to tak hezky vystínované. To jsem skočil zajímavě, ani jsem nad tím nepřemýšlel. Možná díky tomu teda. No, tak. Tady jsem ale taky nepřemýšlel, tady to nefunguje znova. Teď už se mi to nepovede. Takhle. No, to říkám. Skoro. No, začíná přituhovat, no. A já vím, na co se vymluvím. Já se vymluvím na to, že já nevidím ty zatáčky před sebe, protože on je to tak placatý místama. Ježíš, tady musím jinak. Já jedu čím dál víc doleva. Ne, zase jsem přemýšlel až moc dopředu. Tak. To je moc. To je moc doprava zase. Já musím tak akorát. Jezdím vůbec dobře, že jezdím sem? Jo. Doprava na začátku. On se tady rozjede, protože tam je ten rozjížděč. Tak. No, to je blbě. Tady, jak se netrefím sem, tak jsem ztracený. Jak on to dělá? No prostě se tam trefí, no. No ale po 100 pokusech se mi to taky povedlo. Tak teďka už ho jenom předjet. Málo mi to značej tu cestu. Bych potřeboval všude samý šipky, abych věděl kam. Tloukám. To je blbě. Ale ono to vyšlo. Sice mě předjel, ale žiju.
Tak tady je to celkem zatím v pohodě, ale problémy začnou přesně na tom samém místě. Zatáčku musím vybrat víc. Zatočím bez plynu, protože jsem si blbě najel. A teďka... No, to není úplně lehký tady trefit. Buď se moc vlevo, nebo moc vpravo a pak to tady takhle nevytočím, no. A nevadí, hlavně, že žiju. Tady to vytočím a pak musím víc doleva, teď. Tak. Dobrý, mě to rozjede. Tady už jsem nebyl. Ale cíl. Já jsem ho předjel, ještě. No to jsem nečekal. Stříbro, no, dobrý. Tak, pak tady máme poslední. Bahno. Já tam vidím nějak moc kokánku. Doufám, že cesta bude někde okolo. Asi nebude. Skáču i přes stromečky, jo. A úplný bahno. Ne, já jsem věděl, že do těch skokánků nechci najet. Počká, on jede taky nějak divně. Tohle přece teď už nemůžu jít na rekord. Jsem tam dokonce i couval. Dej ty hromady, které mi do toho zasahujou a nakopnou mě. Ježiš. Já jsem se tam trošku netrefil, ale to nevadí. Co je? Já jsem docouval do cíle, oni mi to nevzali. Oni mi to nevzali vůbec. Co je? Halo, já jsem tady v cíli. Chápete to? Mě to nepochopili, že jsem dojel. Mě to nepochopili. Kastej, můžu jezdit jen tak. Tamhle vidím nějaký zajímavý nájezdy, na ty se podívám. Aha, on je tam plot. Já jsem si chtěl skočit pryč. Já chtěl vyskočit z mapy. To mě bavilo na PlayStationu, takhle bugovat hry, hledat někde nějaký glitch, kudy se dostat z mapy ven. Já se tady asi nenajdu. No a co bych přeskočil ten plůtek nějak? Tady bych přece musel přeskočit ten plot, ne? Moment. Pusťte mě na to. Já jdu ven. Já jdu za plot. Když už jste mě neuznali, že jsem dojel do cíle, poctivě, tak jdu za plot. Ježiši Maria. Počkejte. Tak. Vidíme. Kde jsem, já nevím, kde jsem to byl. Byl jdu úplně jinde. Jestli s tím vývojáři počítali. Abych řekl, že jo. Že asi ten plot bude výst úplně až do nebe někam. Ale třeba ne. Zkusím skočit prostě někam třeba. Aha, neskusím. Ale tady díra. Ježíš, ono se to furt obrací. Tak když tam chci, tak to nejde. Když tam nechci, tak mě tam hážou. Ne, počká, já jsem jel nějak tak. Ne, tudy jsem nejel. Tudy jsem. Tady je cíl, tady jsem byl. Aha, takže já bych to takhle projel a tady bych, kdybych se takhle vystřelil, tak tam nedolítnu, to ne. Ale tady jsem to někde našel, kde by to šlo. To sakra mohlo být. Tady je napravo je ten plot. Někde u toho plotu. Takže bych to rozjel a takhle bych skočil. No, tak tady by to šlo. Akorát se víc rozjedu. Tak, se ukažte. A když odsaď to rozjedu. Tak.
Ježíš, slunce mi svítí do ksichtu a nemám rád. Se tam netrefím kvůli tomu. Tak? Hele, ono mě to tam pustilo. Ne, na hlavu ne. Ježíši, tamhle na ty modrý cedule jsem chtěl najet. Jde na to, ne? Vypadá to, že by to šlo? To musím dokázat, tohleto. Novej cíl, nová náplň hry. A ještě bejt vývojář této hry. Tak bych tam udělal nějaký bonus, že když tam opravdu někdo takhle doskáče, takže tam bude mít novou trať třeba. Já tam ani nevyjedu. Ne, teďka do cíle nechci. Nemám čas nějaký. Ale tam mi to počítá, kolik jsem najel kilometrů. Skoro 10, jo. A celou dobu. Nebo jenom teď. To asi jenom teď, ne? Řekl bych, že jo. Takže znova. I když ono by tady šlo najít asi lepší ještě místo, bez tady té blbý brány. A nebo kdybych najel rovnou tady. A nemusel tam klíčko, a to asi zkusím, najdu rovnou tady. Jenže tady je zase tenhle ten herbou. No ne, nevadí, zkusím to. To musím obět, no. Takže objedu hrbou a švihnu to doprava. Obě to. A teď. Zase na hlavu. Ha, dobrý. Jsem tady. Ha, ha, ha. I když já tady můžu být asi i normálně, nebo ne? Vypadá, že ne? Když tady to vůbec nejede. On by bylo nejlepší, kdyby tady byly teďka otevřený tato brána. Kdybych tady skákal přes plot a přitom bych se mohl normálně vjet. Já tam ale asi to ani nerozjedu. Jo, rozjedu. A není to náhodou zeď. To je nějaký takový divný. Ne, není. Ale ne. To je podvod. Takový lákadlo a oni mě tam vůbec nepustěj. No co to má znamenat? Tak proč to tady je? Už tam dojedu někudy jinudy. Hele. Já jsem venku. Já jdu pryč ze hry. Pojedu do západu slunce. Co je to tady za ten most? Most vede nikam. Tak já jdu pryč. Když mi nedovolili jet na tu rampu, tak asi pojedu dveřma, no. Oni si tady klidně nedodělali prostředí, to tady končí ve vzduchu. Tady nějaký most, já bych chtěl na něj, že to asi nepůjde nikde. Bude tamhle nějaký nájezd, že bych chtěl po něm pryč. Ono to nikam nepovede asi, ale já si ještě podívám, kde to končí. Jestli to někde končí teda. Tady něco je. Nějaká zeď asi. To teda objedu. No, ale nevedlo to až na zem, sakra. A co tamhle? Tam taky ne. A tam nenajedu. To je škoda. Tam ani nevidím. Můžu se tam kouknout nějak takhle jako kamerou? Nemůžu. Tady je taky zeď. Oni mě tady chtějí uzavřít, jo. Moment, to jsme si nedomluvili. Já jsem chtěl vypadnout z mapy úplně. Tady je nějaká mezera. A ještě než tam zkusím spadnout, tak se ještě podívám tady dál. Jestli tam nebude nějaký druhý konec. Jedu 300. Oni mi to tady zavírají. Ty to mají tady netěsnosti, to je strašný. No, je to uzavřený, tak to zkusím se padnout. Vypadl jsem z mapy, hurá. No a pak, že to nepůjde. A tady už asi nikdy nedopadnu. No. A teď nevím, kde vůbec jsem skončil. Jestli jsem tady něco... Já jsem to dojel, ne? Co jsem s tím provedl? Počkat, abych to nejezdil zbytečně. Máme si tady konec. No já jsem to nějak nedojel. Co se tam stalo?
Jo, ono mě to nevzalo do toho exitu. Já nevím proč, teda nějaká diskriminace zase nebo co. Za to, že mám dvoubarevný auto. To byla chyba. No, teďka nemám rychlost, no, takhle to dopadá. Teďka už nechci ven z mapy. Jsem opravdu poctivě do té brány. Trošku jsem si přibrzdil. Tak, tady se už vrátím zase na cestu. Jen tak, tak jsem to srovnal před tím výskukem. Tady mi to otáčí hlavu úplně. No, najednou mě berou. Stříbro. Nechci zlaťáka, takže to by bylo. Můžu jít sem, já teda se můžu jít rovnou, že jo? Jediný, co nemůžu jít na černou. No a já teda zkusím tu červenou ještě. Už jsem tady zkoušel dvě, tak zkusím ještě... Tady to. Race. A zase bahno. Sice v něm nejedu, ale za chvíli v něm pojedu, že jo. Ježiši. Zatím ne teda. A že by ho tam... A, už mi zase sebrali. A hele, ono se potom dá jezdit, opravdu. Je, splnil se mi sen. Je. Já nemám rychlost. Mě to chcíplo. Mě to nevyjelo. Mě to tam nevyjede. Ježiši. No, to byl takový divný tvár. Asi musím ubrat, než... No a pak to zase nevyjedu. Ježíš, já jsem ve vzduchu pustil plyn a ono mi to zbrzdilo. Jsou divné věci se tady dějou. Jeď, sakra, přidej trošku, šlápni na to. No. No, to dobrý, no. Tak to nebude ani bronz. To nebude nic, protože nedojedu. On se to potom jede hrozně blbě. Určitě díky tomu, že to nemá pořádný kolize, že to je jenom někoho napadlo, ale potom bychom mohli jet, jako mě. I když to k tomu nebylo vůbec předtím určený. No, a pak to takhle dopadá, no. Tady přepne ten pohled, takže jsem z toho celý zmatený. Ještě to nejede vůbec. No. Žiju, jakž takž. Kdybyste mi vrátili pohled, bych něco aspoň viděl. Bych se vůbec nezlobil, no, teďka jsem v půlce závodu. Jeď, to nejede. Bahno, a je. Já to viděl, že jsem měl jet doprava. No tak to je teda. Tady už přestává sranda, no. Tak já se radši vrátím tam, kde ještě sranda byla. Což bylo tady. Tak dáme si tady normální C-čkovou trať. Stříbrňáka. Tady by to mělo být v klídku trošku ještě.
to jsem to vyvedl. Tak to bylo těsný, ale věřil jsem si. Tady jsem zkoušel jenom tak jako, co kdyby náhodou, no. Tak ne. Jezdit přes díru, to není dobrý. No, tohle šlo. Jourá. To není takový problém, ale musím se trefit správně, ale ne. Tak tady je to hodně na přesnost teda. Ježišmarja. Tady mám jenom plyn, neplyn a zatáčení. A i to dá dost zabrat, teda jak to nakombinovat, abych udělal to, co potřebuju. Asi nevytočím, ale rychle jsem se odrazil, takže docela nějakou medaili bych tady čuchal. No, no, vyčuchal jsem dokonce stříbrnou. Já zlatou nechci. Tak tady máme další race. Bajínko. Tentokrát to nebude tak bezpečný. Tady ta zatáčka, tam bych musel asi brzdit. Já jsem jenom pustil plyn. Ježíš, co to je za křivý cesty. Je pro nějaký jeepy a ne pro mě. Ne, to už jsem myslel, že nevyberu. Já jsem to vybral nějakým zázrakem. A ještě mě nepředil. A je klouzavá hlína, nebo... No, ona je to taky hlína, no, ale tráva spíš. Tady už ji vykopali, už je hlína. To je děura, já ji moc dobře vidím. Jo, to mě chtělo ještě rozhodit před cílem. Ale, takže mám stříbrnou. Jo. Tak, akrobatik, moje oblíbené. Tak to jsem zvědavý, co tady bude teďka. Zas nějaký special skoky. Mě to přepne obraz? Určitě jo. Jak to, že mi ho to nepřepíná? Jsem si už počítal. Ježiš, kam jedu? Kam mě to háže až? Ale dobrý. Byl jsem chvíli před ním, ještě do konce. To už je cíl? No to ne, tak to dám aspoň na stříbro teda. Já jsem to nějak přehnal, ten skok. Kdybych to tolik nepřehnal, tak by to bylo v pohodě. Takže jak to mám nepřehnat? Jsem z toho byl trošku vyděšenej. No teď jsem zase ve vzduchu spustil plyn, no, tak to ne, to nemůžu. Ale musím pustit, když poletím moc daleko, tak pak jo. Tak. A zase jsem pustil, hele. Hele, já jsem dopadl někam na nějakou vzducholoď. Za to bych měl dostat nějaký achievementy nebo něco takového. Tak držet plyn. Pustit plyn. Držet. Teď jsem to vychytal. Ještě jsem dostal nějakou speciálku, nějaký APIS 180. Cože? Jsem si byl jistý zlatem. No co to? Co to má být? 14,59, to zkusím ještě. 15,70 jsem měl. Třeba musím skočit takhle víc šikmo asi. Abych tam byl rychlejš. Já se netočím. A znova. Tak tady jde jenom o ten jeden nájezd. O ten nájezd tady. Jak to tam najedu. Takhle. Já jsem měl moc zatočit, no. To asi nedám. To je o náhodě. No, tady jedeme stejně, tady to rozjedu. Tak. Jo, on neletí tak vysoko, ten parchant.
On neletí tak vysoko. Mm-hmm. A teď nevím, jestli on se tam tolik nerozjede, anebo jestli brzdí ve vzduchu. Já jsem brzdil ve vzduchu moc a teď jsem byl zrovna tak hezky najetej. No, teď mě to brzdilo. Asi pak pustím replay. Teďka dojedu, jestli neudělám blbost. Tak se podívám, jestli na tom něco uvidím. Takhle. No, on jede níž. No, to má ani nedolít. Takže to stejně z toho replaye nepoznám. Jestli on ubere, nebo přidá, nebo co udělá. To nevím teda, jak tohle to vyřešit, jak on to dělá. Tak to nevím. Rozjedu. Já jsem vůbec neviděl přes sebe, nebo letěl tak stejnou rychlostí, že jsem ho nějak vymazal úplně z obrazu. Jedu, zatočím. Teď to skoro bylo, jenže on nějak tam v jednu chvíli začal padat dolů. Používá prostě brzdění ve vzduchu. Takhle. A já to vždycky přetočím. Otáčím moc. Rozjedu. Zatočím. No, já jsem zatočil. Stejně moc. Moc zatáčím. Kdybych nezatáčel moc a trošku ještě přibrzdil ve vzduchu. Takhle. No tak teď jedu úplně blbě, ale jinak by to bylo úplně perfektní, no, kdybych tam dopadl normálně. Co to je? Co to tam dělám? Nevím, co to je za manévry. Teď by to možná šlo. Moc jsem brzdil ve vzduchu. Už toho nech. Tak. Já jsem pomalu zatočil doprava. To je škoda. Skoro to bylo. 14,96. Proč mi to tady neukazuje toho zlatýho? 14,59 má on. No nějaký blbej. No tak to bylo tak pěkně. Kdybych neměl vysunutý to kolo a přistál jsem tam, tak by neměl šanci. No, už jsem to moc rozjel. A stejně mám vysunutý kolo zase úplně divně. Jsem byl moc vysoko, to nesmím tak vysoko. To bylo blbě. Jenže tady záleží strašně na moc věcech. Jak brzdím ve vzduchu, to je jenom jedna ze všech. No. Ale. To docela jde. A je to. Ty parchante, mám to. tak tohle bylo dobrý. Nám záleželo na tom, jakým úhlem najedu na ten skok. Jak ještě zatočím, abych se točil dolů. Jak hodně brzdím, jak
Brzo brzdím ve vzduchu. Co je? Mně se to rozbilo. Já jsem byl tak strašně dobrý, až se to seklo. Ne. No jo. Opravdu, že jo. Jak je to možný? No. No, nejde s tím nic dělat. No tak to by bylo všechno. Takže já jsem teda... Nehrál jsem online. Takže, ale tady, jak jsem říkal, tady u toho to asi nevadí, protože co o tom vím, tak vím, že ten online vypadá vlastně úplně stejně, akorát, že je tam víc těch duchů. A bylo by to akorát podle mě hrozně zdlouhavý, že bych vždycky musel čekat, než tam někoho najdu a pojedu s ním. A tady se mi líbilo, že to jezdí, nebo že to startují ty závody, vůbec všechno je tady strašně rychlý. Že, jako dobře, že se načítá rychle ta trať, tak ona je jednoduchá. Mám to na SSD disku, takže se to načítá rychle. I tak, ale jiný hry se načítají značně pomalejš. Ale hlavně ta trať je často krátká. A dá se to strašně rychle opakovat. Nic tady nezdržuje. Takže v tomhle ohledu super, protože ostatní hry tam vždycky, když něco se stane. Za prvý se tam jezdí na milion kol. Já neříkám, že to špatně. Ale jenom, že to není tak akční. A tady, když člověk něco zkazí, tak prostě hned to pustí znova a jede. A hlavně ze začátku ty tratě byly úplně krátký. Takže to šlo od ruky rychle. A můžu si vidět teda ty tři medaile. Teda na to odemknutí poslední obtížnosti musím mít všechny na zlato. Ale nemyslím si, jako vím, že by to bylo těžší o dost, ale nemyslím si, že je to úplně nereálný pro normálního člověka. Akorát, že já tam teda dostávám, jako to je všechno, co dostávám, jako všechny, jenom ty medaile. Kvůli tomu, abych si to odemkl. A to je vlastně jediný. No, nedostávám tam žádný achievementy, žádný jiný cíle tam vlastně nejsou. Což je škoda. Kromě ještě toho porovnávání se s těma časama, no, ale tak jako to je o ničem. Já bych chtěl nějaký achievementy. A přitom je tam udělaný něco, jako že když se někde nějak zamotám, někam skočím, takže mi to tam napíše nahoře, že jsem se otočil o 180 stupňů nebo něco takového. Ale že by se to někam zapsalo, nebo nějaká statistika. Vlastně tam byly nějaké ty statistiky, tak tam by to možná mohlo být. Ale na to už se nepodívám. No. Nejspíš se to asi ani neuložilo, nebo nevím. Ale vlastně se to potom redukuje jenom na tyhle ty medaile. A až bych je všechny odjel, tak co pak? Pak už jenom dělat si buď vlastní tratě, a nebo soutěžit online o nejlepší čas, no ale to mě moc nebere ten čas, to abych radši další medaile. No a pěkně tam jde upravovat to auto, což jsem zkoušel hned na začátku. Všelijak, úplně vlastně jakkoliv, takže to je taky paráda. A hrozně se mi líbila ta grafika toho auta v tom závodě, protože to bylo tak hezky vystínovaný, že to bylo prostě perfektní. No a jinak, jako zvláštní hra. Není to normální závodní hra, je to prostě zvláštní. A i když normálně, když já hraju závodní hry, tak vždycky hraju s těma ostatníma, že jo, normálně si tam dám jako soupeře, nebo tam normálně jsou vždycky, kromě rally teda, ale tam, když hraju nějaký rally, což teda většinou nehraju, protože mě to na tom bahně moc nebaví. Tam to hrozně všechno klouže. To je radši na silnici. Tak i tam si radši dávám cross rally, nebo jak se to jmenuje, že tam se mnou jezdí ty ostatní nepřátelé, nebo nepřátelé, soupeři, no. A bourám do nich, a, že je to zábavný, než když jezdím sám. Ale tady mi to vůbec nechybělo. Naopak, když jsem si sem přidal potom toho ducha, nebo ten soupeř není duch, ale je to duch, tak v té jedné třetí mě to tak vyděsilo, že jsem do něj jako nechtěl nabourat, i když tady nejde do něj nabourat. Že jsem kvůli tomu zkazil tu trať. Takže pak jsem si to vůbec ani vůbec vypínal a zapínal občas jenom toho ducha kvůli těm medailím, abych viděl, jestli jsem před ním, jestli mám ještě zabrat nebo co. Nebo kudy on si tam najíždí. Takže tady mi to vůbec nevadilo. A jsou to takový zvláštní tratě, to jsem taky asi nikdy jinde neviděl, že to nejsou jenom okruhy, nebo většinou dokonce to nejsou okruhy. Ale je to vždycky jenom kus trati, který od někud někam vede. A to je celý. A to je super, že je to takhle rychlý.
Takže v tomhle ohledu paráda. A když k tomu měl něco vytknout, tak teda ani nevím co. Asi nic. Tak dobrý. Tak dobrá hra až na to, že se mi sekla. A ještě když jsem to spouštěl, tak ono mi to nabízelo, já to mám přes Steam puštěný, a ono mi to nabízelo nějaký dvě možnosti spuštění, buď rovnou hru, anebo nějaký nastavení. A když jsem si dal to nastavení, to po mně chtělo, že je nějaká nová aktualizace, že si mám stáhnout, ale to mi nenabízelo vůbec přes Steam, že mám mít na nějaký stránky, tam si stáhnout exáč a ten nainstalovat. To jsem odklik, že nechci. Pak jsem se tam pokoušel vyrábět nějaký svůj účet. Jsem si myslel, že bez něj to nejde. Tak to mi potom napsalo jako error, máš smůlu. Tak buď, že jsem to neaktualizoval, anebo že už ty servery nějaký nejdou, nebo nevím. Ale jde to hrát i bez toho, no. Až na to, že jsem dohrál. No, tak to by bylo všechno. Jinak tohle byla hra na přání od tady Majka, jenže já to mám tamhle v tom náhledu úplně ještě asi tady. Ještě zmenším tady. Tohle je Mike? Myslím, že jo. Ten má tu, ten větrník, elektřinu zadarmo. Takže, kdyby někdo chtěl, může si objednat taky hru na přání. Tady na tom odkaze to najde. Je to přes podporu. Jako ne na úřadu práce, ale tam mě můžete podpořit a objednat si jaký hru na přání, kterou zahraju, protože normálně losu. No takže to by byla Trackmania. No a příště budu hrát zase něco dalšího. No. Akorát teďka to mám tady zaseklý, no. Doufám, že to odseknu. Tak už nejsou to Windows 98, kde když se něco seklo, tak se to muselo celý vypnout, zapnout. Takže předpokládám, že tady to nebude mít tak destruktivní následky. Kor, když ještě nahrávám video. No, kdybych si potom zjistil, že se nic nenahrálo, to by bylo taky zajímavý. No. Ale ne, to už bude v pohodě, jenom to tady odprásknu a bude to. Tak zase příště. No.